Ahoj, lidé dobří. Sice je dneska pondělí. Není pátek, ale já jsem si naordinovala odlehčovací den. Pro čerstvou zeleninku to mám daleko, 18 kilometrů. Tak mi poslouží mražená zeleninka. Jedna čínská směs. A jedna česká směs. Tak. Samozřejmě, že já budu solit vegetou. Přidat můžu vždycky. To by mohlo zatím stačit. A podleju vodou. Nic se nebude smažit na oleji. Jenom čistě zeleninku a jenom čistě na vodě. Tak. Zapnu si plotýnku. Přikryju. Tak, teď je to. A jdu sem do měka. Tady jsem si odměřila na městečku tarhoňu a přidám si do té zeleninky, bude se mi dělat zároveň s tou zeleninkou. Tak jak jsem řekla, tady do té zeleninky si přidám tu tarhoňu, co jsem si odměřila. A bude se dusit, no neboli vařit, to je jedno, nazvěte si to, jak chcete. Prostě bude se dělat zároveň s tou zeleninkou. Já už potřebuju zeleninku hodně měkkou, tak mi to nevadí, když bude třeba i skoro rozvařená. No, tak. A pokračujeme. A tady mám moji dušenou zeleninku, zároveň s tarhoňou. Dobrou chuť!